Tam Žíka, který tady točí to video, který to dává na YouTube, takže potlesk pro něj. A představte si, že to v březnu 70. narozeniny. Ty jsme mysleli, že už je 80, ale nebude prvé 70. Takže mu přejeme všechno nejlepší, hodně zdraví, ať se mu neklepe ruka při tom točení našich písniček. A moc si přál zahrát tedy ho narozeně nám krásnou písničku Šumař Bárta. Takže pojďme na ní. Všechno je lepší, Míro. Jinak ještě v úterý to bude na YouTube, jo? Thank you.
Oh,